Tak krásné ráno, dámy a pánové, dnes je pátek 6. října, od mikrofonu vás za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera na trzích relativně klidná seance, v Americe nám ty indexy v podstatě stagnovaly, nepatrně klesaly, v Evropě nám zase nepatrně rostly na normálních objemech, takže se toho zase až tak moc zásadního neodhrálo. Každopádně samozřejmě pořád se řeší ta situace na trhu s bondy a pořád máme akcie, které, přestože ten trh vypadá, že se moc nehýbe, tak dál prohlubují ty své ztráty a navyšují své roční nebo třeba i několika letá minima. Včera na bondech výnosy pokračovaly, řekněme, v určité konsolidaci, ty desetileté splatnosti jsou na 4,71%, nepatrně nám klesly výnosy v Evropě, potom v Americe ty dvouleté splatnosti, tam jsme pořád lehce nad těmi 5%. A pokud jde o jednotlivé sektory v S&P 500, tak včera nám nejvíce ztráceli consumer staples přes 2%, pak tam byly ještě materiály přes procento, jinak žádný z těch sektorů nerostl o více než procento. Potom pohled na ty jednotlivé společnosti S&P 500, máme tam pár docela zajímavých jmen, tak třeba se nás taková Pepsi-Cola a Coca-Cola včera ztráceli a to teda jako dost. Pepsi minus 5,2 a Coca-Cola minus 4,8%, což je teda na tomhletom titulu obrovský pohyb. Jo? Na Coca-Cole, která je vlastně velmi málo volatilní, ta se sotva pohne víc než procento, tak ze dne na den vlastně 4,8% mínus a tenhle ten titul je úplně mimo můj radar, já to vůbec nesleduju, ale teď jsem zjistil taky, že ten Coca-Cola je docela solidním propadu. Když se podíváte, tak za těch posledních pár týdnů najednou prostě tato korekce a v podstatě od, řekněme, začátku září je kola, já nevím, nějakých vlastně 13% minus, což je docela dost. Když si tam dáme tu Pepsi, tak jsou na tom podobně. Samozřejmě těm firmám nic není, jo, ale problém je tady v těch sazbách. Proč to mít tady v Coca-Cole, Pepsi-Cole s těmi vysokými multiply, které víceméně se budou chovat pořád stejně a u kterých je snadné docela si asi tak jako odvodit, jaký zhruba ten earnings yield a dividendový výnos a tak dále budou mít v nadcházejících třeba 5-10 letech, tam se v tom biznisu se nic moc neděje zásadního. Tak proč to mít tady místo vlastně 5% výnosu, jo, bezrizikovém benchmarku. Takže to je přesně to, o čem jsme se bavili, jak ty výnosy mají dopad na ten trh někde více, někde méně. A ty consumer staples včera teda i s přispěním těch dvou super defenzivních titulů, tak byly docela pod tlakem. No a když se podíváme na tu Coca-Colu, tak jsme se o ní bavili už kdysi vícekrát a prostě ten multiple tam nebyl úplně ideální. On byl hodný pro nějaké období velmi nízkých sazeb, ale jo, vždycky byl trošku vyšší a teď teda nám trošku klesá a třeba taková Coca-Cola se momentálně prodává na 20 price earnings, což jako pořád není žádná sláva, ale zase jo, chápeme, je to strašně stabilní biznis, je to prostě takový dluhopis, takže si asi zaslouží trošku vyšší multiple, ale řekněme, že takhle nízký multiple neměli no od roku 2013, kdy byli, jo, asi ke konci roku myslím, takže kdy zavřeli pod 20, takže je to levnější než obvykle, řekněme. Jo, Pepsi, schválně, tady kde. Pepsi tam má, no tak funguj, 21,5 a ti byli naposledy takhle levní v roce 2018. Jo? Takže takový pěkný, nudný, defenzivní titul a uvidíme, jak se to bude chovat nadále. No, takže tohleto byl docela pěkný propad. Jinak z těch dalších jmen Exxon minus 2,2%. K Exxonu, to tady mám taky jednu věc, protože jsme se včera dozvěděli, že Exxon je prý blízko tomu, aby koupil společnost Pioneer Natural Resources v obří akvizici za 60 miliard dolarů. Informovala o tom deník Wall Street Journal. Pioneer je těžařem ropy a zemního plynu s tržbami za minulý rok ve výši 24 miliard dolarů, tržní kapitalizací kolem 50 miliard. Je to zároveň druhý největší producent permské pánvy po Occidental Petroleum, takže z Exxonu by se stal největší producent v permské pánvi
Jo, Permian Basin samozřejmě je strašně produktivní část Spojených států na ropu, takže asi se netřeba divit. Peněz je dost, tak proč ne? Takže Exxon se možná chystá k akvizici. Potom Eli Lilly včera 1,8% plus, Mondelez zase další consumer staple minus 5,2%. Ty to docela schytají, ty společnosti. Minus 5%. A jinak tady nejsou nějaké úplně obří pohyby. Schválně mám tady ještě nějaký ten consumer staple. Monster Beverage minus 4,8%. Jo. Dr. Pepper minus 4,7%. Tam to teda padalo jak švestky opravdu. Constellation Brands minus 3,2%, takže opravdu tady solidní korekce. Clorox. Pěkný. Molson Core Beverage, to jsou piva, minus 6%. Včera se to prostě trošku trhlo. No, takže tady tyhle ty značky včera docela ztrácely. Jinak třeba taková NextEra Energy včera taky klesalo nějaký 2%. Tam pokračuje ten solidní výplach, který zahájili vlastně po tom, co zveřejnili ten nový guidance, kdy upozornili, že počítají s pomalejším růstem, takže tady už ten propad v podstatě za týden dosahuje už nějakých 30%, no 26%, takže taky pěkný sešup. No a potom ještě třeba Rivian včera se propadal o 23%. 23% poté, co vlastně zveřejnili nový filing z SEC, podle kterého chtějí prodat nové konvertibilní bondy se splatností 2030 a k tomu přihodí ještě opce na akcie za $250 miliardy. Ten race má být asi $1,5 miliardy, mám pocit, nebo něco takového. Jo, trh tím byl trošku zaskočen, protože mají pořád dost hotovosti, zároveň ale jako proč ne, jo? Ještě v dubnu, no, někde tady se prodávali za $12, potom vyskočili na 27, pak 24, takže na dvojnásobku to byly v dubnu. Pořád je to samozřejmě strašně prodělečný biznis, potřebují čas, tak proč to neudělat teď, protože kdo ví, kde ta cena bude zase třeba za půl roku a s těmi sazbami a tak dále, takže jo, oni mají 10 miliard cash, ale prostě cash burn mají miliardu za kvartál, takže se to hodí. Jo? Tak každopádně trhu se to nelíbilo a včera ta akcie se docela dost propadla. V podstatě ještě více, než byl ten race, odmazali z toho market capu. No a potom ještě, když jsme u těch automobilek, tak pokračuje v pádu také GM, General Motors, kteří jsou už na 3letém minimu. Dostali se na $30. Je to 3leté minimum, ne? No, je to takovýho. Na $30. Automobilka totiž prý čelí problémům s airbagy u více než 20 milionů automobilů, které asi bude muset svolat k opravě, podle Wall Street Journal. A airbagy prý mohou při nárazu explodovat, takže řidiče proplesknou ještě předtím, než se bouchne hlavou o volant. Jo, takže problém, plus do toho ještě problém s těmi odboráři a GM teďka trošku pod tlakem, schválně, můžeme se taky podívat na ně, jak to vypadá s tou valuací u nich. Ti jsou na 41 miliardách, 37 miliard EVčko, 10 miliard net income, takže nějaký 4násobek. Což s tím free cash flow to je horší teda, ale není to nějak super drahé teda. Takže GM včera taky trošku ztrácela. No a potom mám ještě jednu zajímavost, co mě včera teda docela překvapila. A jestli vás tady tohle, že nedávno jsme tady měli, řešili jsme tady tu popularitu léků na hubnutí a to, že by z toho farmaceutické firmy mohly mít nekřesťanské peníze. No a včera jsem k těm lékům četl o souvislostech, které mě teda dřív fakt nenapadly, ale v rozhovoru pro Bloomberg TV CEO Walmartu US uvedl,
že užívání těchto léků začíná mít dopad na chování spotřebitelů, kteří prý o něco méně nakupují, měřeno teda počtem kalorií na nákupní košík. Což mi přijde fakt zajímavé. Uvidíme, jestli s nějakým podobným vyjádřením třeba nepřijdou ještě fast foody, nějaké řetězce, i když třeba McDonald's včera zvyšoval dividendu o 10%, tak ti se bude zatím dobře zdá se, ale uvidíme, jestli se to nebude třeba týkat i jich. Zatím to je prý malé, jako, jo, ten dopad, ale mohl by být větší. A jenom pro připomenutí, nejoblíbenějším lékem na hubnutí je Ozempic od Novo Nordisk, nebo Tirzepatide od Eli Lilly, což jsou teda okolnosti dvě farmaceutické společnosti, jejichž akcie jsou za poslední rok asi 60% v plusu. Jo. Jsme tady už taky dost se dívali, máme ten Novo Nordisk, tak ty rostou jako raketa. A kdyby to byla nějaká technologická firma, k tomu můžeme dát tu Eli. Takže jak je ten ticker, LLI, jo. Podobná záležitost, tyhle ty firmy jako si teďka chrochtají docela a říkám v tomto roce moc pěkný nárůst. S tím, že já teda vůbec netušil, že ty léky jsou už teď tak velká věc, ale včera jsem trošku googlil a dozvěděl jsem se, že údajně až 15% všech Američanů prý už vyzkoušelo Ozempic. A 47% Američanů zná někoho, kdo ho bere. Což mě teda šokovalo. Já jsem vůbec netušil, že to je jako... Já jsem si to na začátku, že se to rozjíždí teprve, ale vůbec jako... tohle už je fakt jako velká věc a ty akcie to teda jako reflektují. Jestli podíváte na tu Novo Nordisk, tak ty valuace jsou tady fakt vysoké, ale prostě ten trh zjevně očekává, že to bude strašný blockbuster tyhle ty léky a že to hrozně jako vydělá peněz a si podíváte net income, tohle jsou dánské koruny, dejme tam třeba dolary. Teď to máme trošku tak. Novo Nordisk díky tady tomuhle se stala největší evropskou firmou už možná. 405 miliard dolarů market cap, 10 miliard net income, takže 40 násobek u farmaceutické společnosti, ale trh čeká, že letos to bude 11 miliard, potom 13, no, a že to pravděpodobně jako dramaticky poroste 15. Je to ale trošku rizikové, protože taky jsem četl, že prý nějaké studie ty léky spojují s nějakými obtížemi žaludečními, takže zase představte si, že by se stalo, že prostě se ukáže, že ty léky nějak škodí, tak to je mohlo být docela jako velký problém pro tyhle ty akcie. Když já nevím, jak to přesně funguje, samozřejmě, zároveň si teda pomáhají lidem hubnout, tak těžko ten benefit versus tím jako super obézním lidem, ale asi by to nemohlo prodávat se nějak lehce na pultu, prostě nevím, jo. Tohle může být potenciálně riziko pro tenhle ten typ léku. Jinak jenom připomínka, to má fungovat na bázi toho, že vlastně, to blokuje nějaké receptory nebo co a lidé nemají hlad, jo, takže tak moc nejí a potom teda nenakupují. Takže Walmart, s tím začíná být problém. To do mě fakt vůbec nenapadlo. Takže tohle jsem chtěl ještě zmínit. Jinak já toho k tomu včerejšku víc nemám. Nějak úplně se tam to zase až tak moc nedělo. Když se podíváme na makrokalendář, tak včera jsme tam měli ty claimsy, ty byly plus minus podle očekávání. Měli jsme tam PMI pro stavebnictví v Británii, to bylo řekněme výrazně horší, než se čekalo. Měli jsme tam PMI v Kanadě, to bylo zase trošku lepší. Zásoby zemního plynu ve Spojených státech, ty rostly pomaly, než se očekávalo a zemní plyn taky docela pěkně rostly, teďka se na to potom podíváme. Dneska teda samozřejmě máme NFPčka a data z trhu práce z Kanady, takže je docela důležité makro. NFPčka, Non-Farm Payrolls, čeká se, že by Amerika měla vytvořit nějakých 171 000 pracovních míst, v tom minulém měsíci to bylo 187, už to trošku to tempo vytváření těch pracovních míst klesá. Někdy, když se dávno četl, že nějaké optimální míra, jo, aby to nějak akomodovalo tu imigraci a tak dále, a prostě počet jako rostoucí populace, tak nějaký 220 000. Takže jsme pod tím, ale samozřejmě pořád ten trh práce je strašně silný, takže uvidíme, jestli nepřijdeme nějaké šokující čísla nebo něco takového, ale zatím to není úplně hrozné, míra nezaměstnanosti 3,7%, takže tady všechno zatím v pořádku. Uvidíme.
Uvidíme, jak to čísla dopadnou, ale zase na to stranu, kdyby byla nějaká velmi dobrá čísla, jo, tak v kombinaci s tím makrem tady je stále docela silné, v kombinaci s tím s tou vysokou úrovní sazeb, tak ten trh, jo, hlavně ten další konec výnosové křivky by se z toho mohl trošku zbláznit a mohl by tam zase nějaký velký růst těch výnosů, tak uvidíme. Jo, ta citlivost na tyhle ty věci, obzvlášť na dobré zprávy, u těch výnosů může být docela značná. Ale teoreticky i na jako hodně špatné zprávy. Jo, ty bondy jsou velmi volatilní teďka. No, takže tohle jsem chtěl zmínit, potom když se podíváme na FX, tak to jenom tak proletím, že tady zase nějaké úplně velké pohyby nebyly. Euro-dolar 1,05, trošku nám euro rostlo, Libra taky, ale to jsou všechno malé pohyby. Kanaďan, Japonec je zaseknutý podat po 150, a Kanaďan, Australan tady trošku oslovoval americký dolar, ale nic úplně velkého. Kačka stabilní na dolaru, na euro plus minus taky, zlato pořád levné na 18,20, nebo pořád nízko na 18,23 dolarech, stříbro 21. Ropa nám včera zase klesala. Z ničeho nic, prostě, jo. Před týdnem jsme byli na 94, teď jsme na 82. Jo, byly tam nějaké výsledky těch zásob a tak dále a tenhle ten pohyb podle mého názoru to plně nevysvětluje. Takže možná nějaký recese vibes na trzích nebo něco, těžko říct, proč to tak propadlo. Ale třeba takový zemní plyn v Americe, ten solidně rostl včera a jsme najednou na $3, takže ne všechny energie klesají, ale zase třeba zemní plyn tak moc nevyrostl v těch posledních pár týdnech. A tohle jsou potom ty indexy S&P 500 nějakých 4280, jo, a DAX taky trošku ztrácí a Bitcoin nějaký 27 500, tady to je taky docela stejné. Tak já myslím, že ještě se podíváme na futures a půjdeme na vaše dotazy. Futures dnes ráno stabilní, bez nějakých velkých změn v Americe i v Evropě, takže uvidíme, co s tím dneska udělají ty NFPčka. Dobrá, ode mě to všechno a pojďme na další dotazy. Tak Ohjadou jako akcionář Warner Brothers mě zaujalo, že jsi teď navyšoval pozici, na základě čeho si tak učinil, dokázal bys čísla vyčíst, proč jsou teď ve ztrátě. Já vím, že cashflow mají pozitivní, EBITDA také, pěkná EBITDA kolem 11, což považuji za výborné, tak proč na tom bottom line taková bída, děkuji za komentář a ať se daří. Proč jsem navyšoval? Mně se líbí, já si pořád myslím, že z hlediska IP a toho, jak to mají poskládané, tak to mají možná podle mého názoru nejlepší jako portfolio ze všech těch velkých mediálních domů. Myslím si, že bylo v minulosti hodně zanedbávané, myslím si, že teď ten management to uchopil správně, strašně se mi líbí to, co zatím jsem viděl, kde už byla nějaká jejich jako kreativní stopa, tak se mi hrozně líbí, jak to uchopili. Jo, strašně jako dobře podle mého názoru dělají ten cross marketing napříč platformama. Jo, jsou tam samozřejmě nějaké headwinds pořád. Především celkově advertisement segment, jo, společně teď jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Advertisement společně, jo, s tou lineární televizí, to je samozřejmě jako pořád jako určitý problém, ale jinak ten zbytek podle mého názoru jim funguje moc dobře. Hrozně se mi líbí a jako jsem jako velmi jako pozitivně překvapený tou jejich sekcí her, musím říct. A když jsem nad tím tak přemýšlel, tak jo, o to víc se mi líbí to jejich IP, jak to mají poskládané, protože podle mého názoru jako budoucnost těch mediálních společností patří tomuhle typu společností, jo, které mají jako široké portfolio, kde vedle samozřejmě entertainment, vedle streamingu jsou taky jako schopní produkovat prostě blockbuster movies a zároveň jsou schopni to prostě prodávat i třeba ve hrách, jo, což je jako super zajímavý segment. Oni do toho samozřejmě mají ještě ty parky. Takže já nevím, podle mého názoru to mají oni strašně dobře poskládané, trošku headwind je tam ta televize, s tou se budou muset poprat, ale myslím si, že to dělají dobře. Jo. Myslím si, že je tam spousta tuků, který jsou schopni osekat. To je taky důvod, proč jsou jako v té ztrátě,
protože samozřejmě oni tam mají spoustu jednorázových jako položek, které se promítaly po té restrukturalizaci do toho bottom line, plus oni taky osekali docela tvorbu contentu, který byl jako extrémně jako velký, nebo respektive pod AT&T Weberečko, nebo to Warner Bros. Dělalo strašně moc contentu, který ale jako neměl žádný, jo, nebyl z něho žádný vlastně výnos, jo, bylo to třeba filmy, na které se moc lidí nedívalo a tak dále. A takže jim dobíhají amortizace z toho, takže to taky se propisuje trošku do toho bottom line, ale to cashflow mají jako super, podle mého názoru, a pokud se jim ho podaří udržet, tak já bych čekal, že k tomu cashflow se budeme postupně blížit i na tom bottom line, že ta tendence měla být taková, že se to bude zbližovat, ty dvě čísla, až se ten biznis nějakým způsobem jako celkově stabilizuje. Plus samozřejmě, pokud se jim podaří dál tím rapidním deleveragingem, tak tam trošku budou efekt pozitivní toho nižšího net interest income, nebo toho interest income. Takže je to prostě trošku běh na další trať s nima samozřejmě, protože to trvá, než to otočíte celé, ale pokud ta kreativa bude dobrá, pokud ten management bude dobrý, jakože si myslím, že je, tak mně se ta firma prostě líbí, jo, za tu cenu, co se prodává teď. Já nevím, jestli nějaký 25 už miliard nebo něco na market capu. Nebo možná už míň dokonce. No, 24 miliard na market capu, jo, 5 miliard free cash flow. Už ten Gunnar říkal, jo, ten CFO, že za letošek budou přes 5 miliard free cash flow. Takže spousta toho, jo, jde na ten deleveraging, až se dostanou na nějaký cíl, kde budou potřebovat ten dluh snižovat, tak se jim uvolní zase nějaký cash flow na to, aby buď to dávali něco akcionářů, nebo trošku více investovali. Takže jo, teď ta priorita je ten dluh, ale zdá se, že na to mají dostatečnou kapacitu a jsem strašně zvědavý, co se s čím budou dál přicházet a myslím, že ten rok 2024 z hlediska té tvorby contentu pro ně může být jako velmi pěkný. Jo? A pokud vlastně budou mít pár dalších Barbie a nějaké dobré seriály a tak věřím tomu, že i že jim začnou stoupat ty počty subscriberů na tom HBO Max, na tom Max už teda jenom. Jo? A zařadili tam teďka ty zprávy, jo? Si tam zařazovat sport, jo? Říkám, jo, se to čas, ale líbí se mi ta je strategie, takže proto. Jo? A propadlo se to zase k těm 10, takže proto jsem to kupoval. Tak uvidíme. Jak s oblibou říkám, třeba se pletu. Tak, dobrý den, párkrát zde byli zmiňovaní float rates. Setrvalo padají, už na historických lows. Je něco v tom Bloombergu, druhé čtvrtletí měli negativní EPS, třetí čtvrtletí předběžně také hlásí slabý. Je to jen kvůli decline in market trading volume a volatility, na které se ve svých zprávách odvolávají, nebo je tam něco jiného? Já je nějak úplně jako do hloubky nesleduju, takže já nevím, co reportují, ale já osobně bych si tipnul, že to může souviset právě s tímhle. Jo. Každopádně, jestli mají nějaký svůj problém nebo něco, to já netuším. Jo. Jestli to jenom sledujete, tak když tady dejte vědět. Každopádně, já bych si typnul, že to bude souviset s tou nižší volatilitou, ale pěkný sešup, 16, no, hezký. Tak, jdeme dál. Kde jsme to skončili? Tady. Ahoj Jardo, rád bych se tě zeptal, jak vidíš budoucnost Warner Bros. Discovery? Tak to už jsme řešili. Jak by firma a její segmenty měly podle tebe ideálně vypadat a fungovat, až se jim to tam podaří dát dokupy? Jak uvažuješ potom nad jejím oceněním, kolik by poté mohla firma vydělávat, s jakými maržemi? Naopak, co by si považoval za znamení, že firma je špatným směrem? Víte co? Jako podle mého názoru by to bylo dobrý, i kdyby už dělali pořád to, co teďka dělají. Jo? A pokud budou postupně splácet dluh, tak jo, ten multiple by následně začal růst. Ale já si myslím, že budou schopni růst, jo, do budoucna. Ale jako já nemám žádné přesné targety. Jo? Prostě já se to ani nesnažím tohle nějak jako predikovat. Prostě mně se líbí ta cena, líbí se mi ta myšlenka, líbí se mi ten management, jo? Líbí se mi IP. A pokud budou schopni to správně monetizovat, tak bych typnul, že to bude fajn. Jo? Ale kdyby měl nějakou cenu a kolik porostou a kde budou v roce 2015, to nemám. Myslím, že tam pěkný margin of safety, tak proto jsem do toho šel taky.
Krásný den, Jardo, a na dalším zasedání Fedu, kdy budou řešit úrokové sazby, tak situace spíše vypadá na zvýšení, než na ponechání sazeb, ale chci se zeptat, co by muselo předcházet tomu, aby nakonec sazby nezvýšily. Mám na mysli nějaký silný ekonomický ukazatel, jestli takový je, snad se před zasedáním dobře vyspí a najedí. Tak určitě, jo, trh práce, inflace samozřejmě jsou klíčové věci. Jo, pokud by trh práce nějak výrazně oslabil, inflace taky začala nějak víc klesat, jo, nějaké obavy ze zpomalení ekonomiky, tak asi by si dali pauzu a ještě by vyčkávali, takže tohle jsou asi dva nejdůležitější faktory. Jardo, mrkni prosím tě po delší době na Teladoc, jaký mají výhled a jak pálí cash, děkuju. Teladoc, no ty jsme tady už dlouho neměli, to jsem skoro zapomněl, tak schválně, jo. Teladoc. Kdysi to velmi oblíbená akcie, ještě během covidu, ale no, nic moc, se pořád propadají, takých už 18,5. Takže nějaké nové low, zdá se. Kažte. No, žádná sláva. Letos by měli prodělat 200 milionů, příští rok 150. Free cash flow mají pozitivní, nějaký 150 milionů. Market cap 3 miliardy. V roce 2020 zakončili s market capem 30 miliard. Tehdy rostly o 97% meziročně. Ty rostou o 9%. Takže tady je krásně vidět, jo, jak ten růst je, jaká je to potvora. Jo. Jak strašně to samozřejmě propisuje do toho a vůbec se názor na ten budoucí růst. Jo. No, ty společnosti, které rostou o 100% a tak dále, jsou vlastně svým způsobem strašně nebezpečné, protože tam stačí opravdu malá změna v tom růstu, která byla velká a ta akcie se může jako dramaticky propadnout. No. Tak. Zdravím, ahoj Jaroslave, mohl bys mi v Bloombergu ukázat, jak se mění tržní kapitalizace Plug Power v čase? Je to pro mě totiž velmi těžké zjistit, jak jsou akcionáři zředění, protože aktuální cena této společnosti mi přijde i bez rizika v pořádku. Tak na to máte určitě stránky, ne? Kde to bude. Každopádně, že jste to vy. Kažte, tak je to trošku samotného zajímá. Tak schválně, jo. Tohle je teda market cap Plug Power. Takých 6 miliard, předtím měli přes 20. No. Tak. Ahoj Jardo, v Pepově tabulce jsem Coca-Colu nenašel. Dneska se by se na ní po slušném vyklesání podívat, cena na rovní 7,21. No, dívali jsme se na ní. Ta valuace teda byla nějakých 20. To je takový strašně stabilní biznis prostě, no tak jsme si říkali, že jsme vlastně nejlepnější roku 2013, nebo jak to tam bylo. A co k ním říct, no, to je prostě mašina na peníze, žádný jako dramatický růst to nečekejte, ale jako rostou docela hezky, nějaký mid single digit, jo, 11 miliard, příští rok 12 prej, trh čeká, potom 13,8, nějakých prostě po nějakých 800 třeba milionech dolarů, bottom line nahoru, každý rok, stabilně, dividenda stabilní, nějaký buybacky asi taky určitě, jo, dividenda 3,4%. A dáme cash flow. Tak nějakých 8 miliard na dividendě. Nějaký buybacky menší dělají. Tady to prostě funguje. No, akorát ta cena nebyla úplně ideální asi. Tak, ahoj Jardo, zaujala mě diskuze o Pepco, společnost se mi celkem líbí, nicméně kdyby se rozhodl nakoupit, ne, já jsem vás teďka tady popřeskakoval, takže znovu vracím se, k Pepku se ještě dostaneme. Znova, tady jsme skončili předtím. Ahoj Jardo, ahoj, děkuji za tvůj přínos, prosím tě, mohl bys si pozrieť na Canacol Energy, je tam celkem slušný drop, zkuste nám trošku představit, jo, co dělají, proč to tak padá, nebo o co tam jde. Neznáme je totiž vůbec.
Tak, jak jste říkal, že bondy budou levné a vysoký úrok, tak přece zůstávají ty vysoké úroky, které budou brát, ne? 5% plus a mít zamčené peníze v dlouhých bondech, taky můžete vždy prodat, není to tak? No je to tak, no, ale tak když bude inflace vyšší nebo ty výnosy tržní porostou, tak ta cena těch dluhopisů klesne, takže vy si můžete mít jako 5% za rok, ale mezi tím vám ta cena toho dluhopisu, pokud je dostatečně dlouhá splatnost, třeba se propadnou 10-20%, jo, takže jste minus 15. Tak, ahoj Jardo, zaujala mě diskuze o... Ne. Jo, už jsme tady zpátky. Zaujala mě diskuze o Pepco, společnost se mi celkem líbí, nicméně kdyby se rozhodl i nakoupit přes starého brokera, bys tak učinil na XTBčku, ani tradingovaná jsem Pepco našel. XTBčko to umožňuje ty polské akcie, ale musíte tam nějak napsat, mám pocit, že to chcete přidat nebo něco takového. Zkuste se tam zeptat někoho nebo tam zavolat, prosím vás. A měli by vám tam přidat. Já vlastně nevím, jestli tam jsou všechny, ale myslím, že nevím. Zkuste se tam informovat, já bohužel zase jako tak úplně nejsem v tomhletom zběhlý. Tak, ahoj Jardo, jak si jistě plno drobných akcionářů z našich řad stihlo všimnout, společnost Lithium Americas ke 3.10. uzavřelo oddělení a vytváří 2 přední lithiové společnosti. Tak já jsem si to nevšiml, já ani neznám dokonce. A to konkrétně Lithium Americas Argentina, Lithium Americas Corp jako 2 nezávislé společnosti. Jaký bude mít vliv v rozdělení společnosti na 2 samostatné fungující jednotky? Na nás akcionáře společnost 3.10. uzavíralo na $16. Já bohužel vůbec netuším, já je neznám, takže asi předpokládám, že těží lithium v Americe, ale nevím, registrovaným akcionářům společnosti se teď připomíná, aby předložili své certifikáty nebo prohlášení o přímé registraci představující jejich akcie vyplněným předávacím dopisem. Jako depozitáři ty certifikáty prohlášení má pod palcem broker nebo nějaká, no většinou to řeší broker ty věci, to se vás asi úplně moc zatýká. Protože akcionář je broker, ne vy. Ale Radku, jo, nevím vůbec, o co tady jde, takže bohužel tady vám nemůžu moc poradit. Tak, zdravím Jardo, chtěl bych se zeptat, jak je možné se dostat do těch statistik, jak v nich děláte, případně kolik to stojí. Jo, dělám bakalářskou práci na porovnání některých společností a tato dobrá data na jednom místě by se mi hodila. Tohle Bloomberg terminál, to stojí pár $1000 jako kvartálně, takže to není úplně levná věc, ale jestli jste student, tak zkuste jim tam napsat někde do toho jejich, vlastně, já nevím, někam. A já vím, že oni mají vím, že prostě pár lidí, co znám a byli studenti, tak jim umožnili k tomu přístup třeba na měsíc zdarma. Jo, takže nevím, jestli to ještě dělají tady tyhle ty programy, ale mohl byste tam něco vydindat u nich možná. Zkuste. Jo, Bloomberg terminál. Ahoj Jardo, super video. Jak to s tím kouřením? Jinak to s tím kouřením má i Nový Zéland a shodou okolností je to taky pro ročníky narozené ale 1. ledna 2009. No já jsem věděl, že to někde je, ale my jsme tady řešili a neviděl jsem kde, tak díky za info. Ahoj, Dino mě také zaujalo, líbí se mi, ale na platformě ho nemám, žádné polské akcie, pro přístupnění se vyplňuje nějaký formulář, ne? Já vám to odpověděl. Podepíšeš formulář, co ti pošlou od XTB a máš polské akcie, stojí to 0 koč a nevýhody žádné. No, tak vidíte, tak podepište formulář. Nevím, kde je teda, ale když zavoláte, poradí vám. Nebo to bude na stránkách určitě. Tak, ještě bych se vás chtěl zeptat, Jardo, na akcie PayPalu. Jsou na 6leté minimu, mají momentálně price earning 16, což se mi zdá málo. Visa a Mastercard mají okolo 35 price earnings, mají plány ohledně implementace stablecoinů, což za mě je super, ovšem negativa jsou velká, jako je silná konkurence Apple Pay. Největší otazník je právě nový CEO Alex Chriss a moc nevím, co si o něm myslet. Tak jsem si udělal menší research a Alex pracoval pro technologickou finanční firmu Intuit, 19 let, mluví se o něm, o tom, že by do prostředí PayPalu mohl dobře zapadnout, ale kdo ví, tam teprve pár dní. Chci se právě zeptat, jakou vidíte budoucnost ohledně PayPalu. Ano, těžká otázka, ale ta budoucnost mi připadá dost zamlžená a nejasná. Mně taky a ten trh to tak asi nějak reflektuje. Ta konkurence tam prostě velká v tomhletom segmentu.
toho fintechu, platební styk a tak dále, hrozně tam přituhuje a ten trh to nějak začal řešit. Jo. Možná, že už ta cena asi, jo, vzhledem k tomu, jak oni pořád jsou schopni jako relativně pěkně růst, tak mi přijde docela zajímavá, ale já osobně do toho nepůjdu, protože prostě, jak říká Peter Thiel, to byl competition is for losers. Jo. A tady ta konkurence je teda jako brutální, takže navíc oni mají jako super postavení, to je fakt, ale tam bych se fakt bál toho Apple, co tam bude vymýšlet za věci, takže ale nevypadá to draze, no. Jako vypadá to skoro bych řekl až velmi levně. Takže možná to může fungovat i když moc neporostou, protože se prodávají za 11 násobek. No, to je firma, která pořád je schopna růst moc pěkně a nemá žádný dluh skoro. Takže vůbec se nedivím lidem, co teďka kupujou, já to prostě nějak nemám chuť. Přijde mi ten celý sektor hrozně jako těžký na nějaké správné uchopení, takže nic pro mě. Ale říkám, nedivím se lidem, co do toho jdou, no, to zkouší. Tak, ahoj Jardo, jakožto akcionář British American Tobacco a Altria jsem měl včera skoro infarkt. Nás tabakové akcionáře neustále někdo šikanuje. Já myslím, že to není tak strašné s tou regulací v té Británii, takže toho bych se až tak moc nebál. Pokud někdo prodává ty tabákové firmy na základě tady toho banu, tak myslím, že to nedává úplně moc smysl, protože to je tak strašně jako dlouhodobá věc a ty valuace jsou tak nízké, že to než se projeví nějak signifikantně, tak dobrý management vám tu firmu vrátí několikrát celou, no, přes dividendy. Samozřejmě otázka je, jestli třeba nezačnou něco dělat s tím vapem, no, to je, no, třeba si říkám, tak pokud zakážou kouření 14 letým, tak proč, jo, jestli třeba nejde napadne taky to vapování zakázat, když to, jako, to by potom mohli zakázat i kafe, jo, ale prostě znáte politiky, jo. Ten hlavní negativní přínos kouření je to spalování, jo. Pokud prostě vapujete, nebo tak prostě berete čistě ten nikotin, takže prostě to je nějaký stimulant lehký, jo, a to je kofein, že jo, takže to asi nezakážou, ale prostě nikdy nevíte, si třeba někomu tam, jak to jo. Ale říkám, na základě té zprávy já osobně bych se to asi úplně moc nebal. Tak, dobrý den, Jardo, o těžbě lithia pod Cínovcem se má rozhodnout do konce roku. Pokud by tento projekt dostal zelenou, myslíte si, že bude mít velký vliv na hodnotu akcí ČEZu? Děkuji za váš názor. To já nedokážu vůbec posoudit, já nevím, jak je to velké a kolik by to mohlo vydělávat a tak dále. Ale teda musím říct, že jako já bych byl velmi, jako like, jo, by byl velmi skeptický vůči jakýmkoliv velkým těžebním projektům na území Česka. Jo. Energie drahé, práce drahá, jo. Za pokud ho skopírují někde v Latinské Americe nebo v Asii nebo v Africe a ukáže se že ten důl vlastně třeba není dost tak rentabilní a jo. Moc mi nedává smysl těžba surovin v Evropě, musím říct, jako celkově. Jo, to muselo být, ale říkám, neznám ten projekt, třeba to je úplně strašně lukrativní a třeba to naleziště je strašně dobré, ale trošku bych o tom pochyboval, ale zase tak moc o tom nevím, takže nebudu to nějak jako to, ale nevím, jaký to může mít dopad na hodnotu akcí ČEZu, to vůbec netuším. Tak, to je všechno z YouTube, pojďme ještě na vážení dotazy. Mám tady jeden dotaz k dluhopisům ještě. Tak dobré, časné ráno, Jardo, vracím se k dluhopisům s delší durací. Vezměme třeba TLT 20 let plus. Je tam něco, čemu možná špatně rozumím, to, že cena dluhopisu je inverzní vůči výnosům, je jasné a dává mi to smysl. Takže čím delší durace, tak tento je silnější, ale pořád bádám o tom, jak se tyto výnosy a ceny dluhopisů tržně tvoří, protože pokud je pravda, že zájem o dluhopisu je tak velký a tedy vyprodává akciový trh, aby se nakupoval trh dluhopisový, pak bych očekával poptávkové tržní tlaky po dluhopisech a tedy bych očekával, že pokud je velká poptávka po dluhopisech, tak by cena, za kterou se dluhopisy kupují, měla mít zespodu podporu. Bude ten dluhopisový trh tak velký, že ten akciový slupne jak malinu, no to je obrovský trh, ano, větší než akciový.
z hlediska volume teda. A je mi jasné, že pokud se skokově změní nastavení úrokových sazeb, OK, já rozumím dotazu. Každopádně ten trh je velký, to je jedna věc, a druhá věc je ta, že poptávka po dluhopisech je sice velká, ale nabídka je ještě mnohem větší, zdá se. Jo. Takže to je ten důvod taky, proč. Jo. Vemte si, že Fed přestal úplně nakupovat bondy. Jo. Takže a podívejte se na ty schodky. Jo. Takže ta záplava emisí je obrovská. A prostě to nikdo nebude nakupovat s výnosem 2%. Jo. Smůla. Jestli nám se teprve dluhopis, tak potřebujeme 5%, protože proč bychom kupovali za nižší, když můžeme vlastně, jo, dát peníze z těch Fedu, jo, do repa za, nevím, kolik tam mají 5,5 nebo kolik teďka za 5%. Takže jo, vlastně trh funguje a Fed řídí krátké sazby, dlouhé nemůžou být o moc jako nižší, pokud nejsou nějaké jako výrazně jako inflační očekávání. Takže jo, ta nabídka je taky velká, jo, dluhopisů. A říkám, Fed přestal nakupovat a Fed kupoval prostě, já nevím, kolik dřív, těch 30 miliard prostě dolarů, prostě, nebo ještě víc, každý měsíc, to ještě víc asi. Takže prostě tam chybí, jo, a ty deficity jsou vysoké. Takže a ten trh je taky strašně hluboký. Jo. Asi nějakých 700. No, ty nevím přesně, ale je to obrovský trh samozřejmě. Tak jo, to je všechno od vás, takže děkuji za vaše dotazy. Pište dál a užijte si víkend a v pondělí opět naslyšenou.